Vítám vás u poslechu pořadu Štafeta, pořadu, ve kterém se zaměřujeme na předávání toho nejdůležitějšího ohledně výchovy a vztahu vůbec. Dnes máme ve studiu početnější návštěvu, jsme tu celkem čtyři, takže vedle sebe vítám pravidelného hosta, protagonistku letošní tohoto pořadu, Elišku Krmelovou z organizace Hope for Kids a také autorku a lektorku etických programů. Vítám tě moc zdravím tebe i svoje hosty i posluchače. S námi jsou ve studiu dále Ráchel Bícová a Petra Mizorová. Obě dvě tyto dámy pracují v Křesťanském terapeutickém centru v Praze. Ráchel absolvovala kompletní psychoterapeutický výcvik v přístupu zaměřeném na řešení. Znát můžete její facebookový profil Mezi řečí, který se věnuje o světě, o duševním zdraví. Léta lektoruje semináře pro rodiče a pracovníky s dětmi. Petra má za sebou psychodynamicky orientovaný psychoterapeutický výcvik zaměřený na prevenci a terapii psychotraumatu učí na evangelikálním teologickém semináři, podílí se na službě manželským párům a pořádá semináře pro ty, kdo se věnují nebo chtějí věnovat pastoraci. Dámy, obě vás srdečně vítám ve studiu. Dobrý den. Dobrý den a díky za pozvání. Tak rovnýma nohama do dnešního tématu. Budeme se věnovat sexuální výchově v církvi. Tedy otázce, co by měli děti a dospívající, kteří se pohybují v církvi, co by se měli dozvědět o sexu? Máte nějakou jednoduchou větu, která by obsahovala, co se mají dozvědět hned na začátek, abychom měli co rozvíjet? Všechno, ale jde o to, jakým způsobem. Tak vezměme to od lesa. Kdo vlastně má děti nějak zaučovat, nebo kdo jim má dávat ty informace relevantní a dobré? takovou tu kompletní zodpovědnost za výchovu i za vzdělávání má samozřejmě rodič nebo oba rodiče. V rodině by se dítě mělo dozvědět vlastně to všechno. Ale když budeme tu sexuální výchovu chápat šířej, tak všude, kde dítě se pohybuje, tak nějakým způsobem nasává nějaké informace a nejde jenom o to předávání informací, ale jde o předávání nějakých hodnot a to i jak v té rodině, tak v té církvi. A my, když vlastně mluvíme o sexuální výchově v církvi, tak to není jenom to předávání těch informací, ale je to vlastně to předávání hodnot. A tam ta církev má vlastně velmi podobnou zodpovědnost, protože předáváme nejenom vlastně to, o čem mluvíme, ale předáváme to, co žijeme. Takže tam ty děti vlastně se učí nejenom z toho, co slyší, nejenom z toho, co se třeba říká v kázání nebo v nějakém vyučování, ale z celkové té atmosféry nebo z toho, co vnímají v životech těch lidí, který třeba jsou jim nějakým vzorem. Vlastně ty postoje těch vedoucích nebo těch lidí v církvi vlastně se projevují ve všem, co oni vlastně říkají co dělají, jak se chovají, jak se třeba vyjadrují úplně mimochodem. On třeba člověk může třeba říkat, že respektuje všechny lidi. Je to to zdravé učení, ale pak třeba se vyjadřuje třeba o nějakých lidech, o nějakých menšinách s despektem, tak samozřejmě to dítě si z toho odnese velmi pro ten svůj žebříček hodnot pochybné informace a týká se to samozřejmě té oblasti sexuality. Pro někoho je možná spojení sexuality jako tématu a církve velmi zvláštní. Přece v církvi se o sexu moc nemluví. Nebo vyveďte mě z omilu, pokud ano. A pokud se mluví, tak jak podle vás? Já myslím, že v církvi často ta oblast sexuality je hodně zúžená. Je to zúžené na to, s kým člověk má či nemá chodit a s kým má či vlastně vůbec nemá spát. A to jsou takové témata, která jsou důležitá, ale to zdaleka není celá oblast sexuality, takže o mnoha věcech se nemluví. A často jsou vlastně programy v mládežích, tam se nějakým způsobem o sexu mluví, ale mnoho věcí bych řekla, že je stále tabu. A také potom samozřejmě záleží o tom, jak se o tom mluví, aby se o tom mluvilo způsobem, kde ty děti nebo dospívající mají nějakou svobodnou možnost se ptát a přicházet na to, jak ty věci jsou. Mně právě v rámci té zodpovědnosti církve za tuhle oblast připadá jako klíčové, aby, abychom vytvářeli bezpečné prostředí. Mm -hmm. A k tomu vlastně patří i to, že vyjadřujeme úctu a respekt ke každému člověku a k jeho třeba zápasům nebo odlišnostem a podobně. A vlastně k jeho jedinečnosti, k tomu, že prostě každý jsme i v této oblasti trochu jiní. A to je vlastně. I důvod, proč jsme vůbec do toho tématu spolu šli, protože my se potom setkáváme s tím, jakože když to nefunguje, tak ve své praxi potom, mm -hmm. a o tom ještě budeme tady mluvit, se setkáváme s těmi důsledky, když jako církev to bezpečné prostředí prostě nedokáže vytvořit. Ono právě to prostředí toho respektu a úctu je vlastně naprosto klíčový, protože děti si to potom přenášejí do všech oblastí svého života, i do té oblasti té sexuality. A pokud to tam není, tak oni vlastně ani nevyjdou s některými věcmi, protože se bojí třeba nějakého odmítnutí nebo nějakého despektu, ponížení nebo dokonce odsouzení. Ale ono úplně stačí jenom takovéto posuzování a mluvení o věcech právě trošku s tím despektem, a to je velmi odrazující. V současné době je v tomhle tématu, řekla bych, obrovský chaos. Mm -hmm. V tom sebeurčení, ale také v tom, jak se sexualitou vůbec zacházet, jak ní přistupovat, chaos v hodnotách jak vštípit dětem to dobré uprostřed toho chaosu, aby to nebylo tak, že se neustále vymezujeme vůči něčemu. Možná bychom mohli se ještě podívat na to, jako za co všechno má vlastně ta církev, jakoby zodpovědnost. Jo? Protože myslím si, že tam nejde jenom o předávání těch informací. Samozřejmě jde i o dobré biblické vyučování. Mm. A je tam zodpovědnost také za to neskreslovat Boží slova, mm. ať už přímo nebo nepřímo. Třeba právě tím, že dáváme něčemu nepřiměřený význam. Já tady mám právě pocit, že velmi často k tomu posunu dochází právě z důvodu, že ten člověk, který to předává, nemá někdy vyřešený postoj k své vlastní sexualitě. Aha. Nebo že tam vlastně má nějaké svoje buď třeba předsudek nebo nějaký svůj názor, který potom v tom božím slovu si hledá pro něj to potvrzení a tam velmi snadno dochází k tomu zkreslení. Ale proto si myslím, že ta zodpovědnost je i v tom si vlastně vyjasnit i ty otázky své vlastní sexuality a být otevřený tomu zapracovávat nové poznatky. Tím, jak se to velmi jako bouřlivě ví až chaoticky, tak člověk nemůže ulpět někdy před 50, 30 lety a dogmaticky vlastně mít tu škatuli, takhle to já ne jinak, ale vlastně potřebuje mít otevřenou mysl a vlastně dál být otevřen tomu poznání. Ono to ne vždycky znamená, že změní názor, mm. ale potřebuju vlastně se dozvídat ty věci, aby i ty děti a dospívající měli opravdu relevantního partnera na ten rozhovor, a ne někoho, kdo vlastně o těch věcech ví méně než oni. V tom, jak Petra říkala, že se člověk potřebuje ujasnit svůj vlastní vztah vlastně ke své sexualitě, tak si můžeme klást sami sobě otázky třeba, jaké jsou teda naše hodnoty, které uhum. se týkají sexu, jaké jsou naše postoje v té oblasti, možná i jaké máme zkušenosti, které nás můžou ovlivňovat teď. Třeba i špatné zkušenosti, které ale potom si promítáme do, do jiných lidí. Jestli třeba necítíme někde sami pocit studu nebo hamby, a třeba nás něco v téhle oblasti trápí, a o to víc potom klademe na něco důraz, který ale vlastně není celkově přiměřený. Nebo třeba a... o některých věcech máme zábrany vůbec mluvit? No, no jasně. Potřebujeme prostě nějaký, i my jako dospělí samozřejmě potřebujeme bezpeční prostředí, kde o těchto věcech můžeme mluvit, ne třeba s každým, ale uh, potřebujeme mít prostě mm -hmm. někoho. Jinak se totiž nebudeme cítit dobře, když o tom budeme mluvit s dětmi nebo s dospívajícími, tak nám bude třeba trapně, nebo jim budeme dávat právě ta jednoduchá řešení a odpovědi, abychom vlastně sebe ochránili v tom, že nám to téma není příjemný. Kdo má vlastně zodpovědnost za tu sexuální výchovu, pokud se tedy bavíme v rámci křesťanů? Jako v rámci církve? V rámci církve. Já měřím k tomu, jestli je to vlastně na rodičích, že doma všechno dětem vysvětlí, anebo jestli je určitý podíl i na církvi, aby se vyjadřovala k těmto otázkám? Na rodičích je to jednoznačně, ta plná zodpovědnost, ale že církev, ona se prostě vyjadřuje, tam není, že by se měla, ona se vyjadřuje ke všem oblast, oblastem života. A ona se někdy vyjadřuje i tím, že o něčem mlčí, protože i to, o čem mlčím, tak tím o tom dávám nějaké poselství pravda. a to tak prostě je, takže z toho vlastně, z té zodpovědnosti se vlastně nevyvlíkne. Já jsem se setkala s oběmi skupinami mladých, kteří tvrdili, že u nich se o těchto věcech vůbec nemluví a pak i se skupinou, mm -hmm. kde se o tom mluví, příliš, až už je to obtěžuje, protože to ano. pořád, že vždycky přijdou dospělí s nějakým vážným výrazem, že prostě potřebují o tom hovořit a oni už obrací oči v sloup, protože ví asi, co bude následovat. Je to o tom, co pořád dokola se vlastně tvrdí a je to, to ten ten zužený, ale právě ten zužený často, téma. Ale oni si často odnesou církve, že to důležité poselství je, nechoď s nevěřícím a nespis nikým před svatbou. A to je vlastně to, co si odnesou. A otázky, s kterými taky souvisí sexualita, otázky partnerství, vztahu, jak by to mělo vypadat, to si odnesou už málo kdy. Jako kdyby opravdu ten pohled byl velmi zúžený a často je to motivované vlastně takovou obavou nebo snahou je nějak ochránit toho zkaženého světa, což je sice hezký, ale ta obava není úplně dobrý motiv, protože vlastně ona nám to zužuje, to pole a dělá takovou jako nesvobodu. A jako ztrátu nějakého bezpečí? Ano, ano. Co je tedy důležité, aby děti o sexu věděli od rodičů a co je důležité, aby zaslechli v církvi? Já nevím, jestli jsem to úplně schopná jako oddělit od sebe. Hmm. Protože si myslím, že se to prolíná, a že by to mělo jít spíš společně, než jako že tohle má dělat rodiče, tohle má dělat Aha. církev. Jo. Druhá věc je, co je přiměřené v kterém věku. Řada lidí je překvapená, když řeknu, že sexuální výchova začíná už od narození. Protože vlastně už ty miminka a batolata od těch, dejme tomu, to narození do tří let, tak tam se nějaký základ i té sexuální výchově dává. Jednak v té fyzické rovině, že vlastně dítě zjišťuje, že má tělo, že nějak to tělo funguje. A že ho nějak zkoumá. Učí se chodit, mluvit, získává nějaké hygienické rávyky a zjišťuje třeba to, že vlastně když dá na jevo, že něco potřebuje, tak pokud je v milující rodině, tak ty jeho fyzické potřeby jsou naplňovaný. A potřebuje obětí. Potřebuje, aby ho někdo konejšil, kolíbal. Zároveň vlastně se učí i v těch fyzických aktivitách nějak dbát o svoji bezpečnost a respektovat třeba hranice druhých lidí. Zároveň se rozvíjí i v té citové rodině. Malé dítě ještě nechápe nějaké složité emoce, ale rodiče mu už teď můžou ukázat, že je normální, když cítí smutek nebo hněv nebo strach nebo nějakou opuštěnost a že mu v takových chvílích prostě pomůžou spolehlivě. A díky tomu my se jako malé děti už učíme. A vlastně důvěřovat sobě samým, svému tělu a svým pocitům, a taky ostatním lidem. A tohle všechno, tahle důvěra, je vlastně základ budoucích vztahů a blízkého kontaktu, a to znamená základ zdravé sexuality. Uh -huh. My nemůžeme od sebe tu sexualitu jako oddělit. To není jako, že buď jsme teda ty duchovní, nebo, nebo jsme teda ty sexuální bytosti. My jsme. A právě ta důvěra, kterou ten základ se dělá už v tom útlém věku se buduje ten základ té důvěry, tak je pro zdravou sexualitu naprosto nezbytná. Dá se to hráchal i otočit, že když někdo v tomto útlem dětství tento základ nemá, takže to potom v životě nějak pořád dohání. Dalo by se to tak říct, pokud nejsou potřeby toho dítěte adekvátně naplňovány, a teď neřeknu 100%, to není nikdy. Nemusí to být dokonalé, ale že v zásadě ten domov je bezpečným místem pro to dítě kde může projevovat svoje emoce a kde je přijímáno takové, jaké je, tak samozřejmě, že to má potom důsledky do budoucího života. Já zastávám postoj, že to neznamená, že člověk je navždy poškozen. Prostě spoustu věcí se dá jako vlastně zpracovat, uzdravit a překlenout. Ale samozřejmě to člověka ovlivní. A ovlivní to i jeho sexualitu. To je jako jednoznačně. Ještě když se vrátím tady k té věkové kategorii, tak uh, vlastně je tam i ta vztahová rovina, že vlastně už v tomhle věku se to dítě učí, že může být nezávislé nějak, má nějakou úroveň nezávislosti, má kontrolu nad některými věcmi ve svém životě, ale zároveň se učí respektovat meze. A to taky potřebujeme vlastně pro zdravý sexuální život, rozumět tomu, že jsou nějaké hranice. A taky začíná už v tomhle věku i v té vztahové rodině chápat nějaké rozdíly mezi chlapci a dívkami, teď mezi, myslím, myslím ty fyzické rozdíly. Učí se říkat ne a často rodiče v tomhle věku jsou z toho jako dítě vzpůrný a to je špatně a musíme to nějak zlomit, ale pokud se dítě nenaučí říkat ne, tak jak to jednou bude říkat i v té, v té oblasti té sexuality, že jo? A když bych za ještě tu duchovní rovinu, abychom to měli komplet, tak uh, už v tom útlém věku se budují nějaké základy víry v Boha, který je prostě stvořil a má je rád. A to, když my víme, že jsme Bohem stvoření a milovaní, tak nás formuje i v oblasti toho, jak zacházíme se svojí sexualitou že ona vlastně ta sexualita se nedá oddělit té vztahové roviny, protože my vlastně jako křesťani věříme, že ten sex byl stvořen pro vztah a že sexualita se vztahem úzce souvisí, ale přesto často se to vlastně i v církvi odděluje, že se o tom mluví jako zvlášť oproštěně od té vztahové roviny a to není možné. Jaká je další věková kategorie? Pak je to zhruba od 4 do 9 let. Je tam jednak zase ta fyzická rovina. Je to věk, kdy ty děti jsou přirozeně zvědavé, zvídavé, dotýkají se vlastního těla a na to bychom měli reagovat nějak moudře, citlivě. Je to prostě normální způsob, jak to svoje tělo objevují. Většinou už potom postupně chápou nějakou základní techniku sexu ve smyslu v úvozovkách, jak se dělají děti. A právě získávají nějaké základní povědomí o, o tom, že je něco jako těhotenství, porod a podobně. A v té citové rovině se vlastně učí už mluvit o svých emocích, nebo bylo by to dobré, aby se to učili. A když děti v tomhle věku upřímně vyjádří své pocity, tak bychom je měli podpořit a vlastně pozbudit jak té otevřenosti Neříkat jim, no takhle se nemůžeš cítit, nebo tak, takhle to přece není. Ale vlastně uznat to, že mají právo se nějakým způsobem cítit. A zároveň, že jsou třeba nějaké jakoby zdravější způsoby, jak to vyjadřovat. Třeba jak vyjadřit hněv nebo smutek a podobně. A co se týče té vztahové rodiny, tak je dobré, když rodiče pozbuzují děti, aby navazovali zdravé vztahy aby ty děti nebyly izolované a vlastně je fajn, když jsou i nějaké zdravé společenské kontakty mezi oběma pohlavími a děti se prostě učí v tomhle věku v rámci té socializace tak respektovat nějaké sociální hranice, správně se chovat. A My vlastně v tomhle věku a to je v podstatě asi v každém teda věku, ale těm dětem máme jako rodiče vytvářet nějaký bezpečný prostor. A právě, aby i v té rodině už se začalo respektovat soukromí toho dítěte, je to určitě věk od těch čtyř do devíti, kdy už by dítě mělo se dozvědět o tom, jak předejít nějakým nebezpečným situacím, případně když se něco stane, tak jak s tím zacházet. To není opravdu v předškolním věku, není jako brzo. Jo, to je nejvyšší čas spíš. V té duchovní rovině tak tam začíná už postupně k formování nějakého osobního svědomí dítě se začíná učit, co je morálně správné, co, co, není v pořádku morálně. Taky už jak s tím nástupem do školy bych řekla, že to tak přichází, že děti začínají chápat, že když jsme věřící, tak se někdy dostáváme do konfliktu jako s tou kulturou okolního světa. Jo, že to, že jsme věřící, tak někdy obnáší to, že prostě se lišíme od ostatních. A to už to dítě jako zažívá, ne nutně jako v oblasti sexuality, ale v jiných oblastech. A vlastně se pomalu začíná učit si některé věci ustát a, a, být prostě za sebe, mít nějaké svoje postoje, svoje hodnoty. Já zmínila v té fyzické oblasti tu otázku toho, jak se dítě vlastně dozví, že přijde dítě na svět. Víme, že to v tomto období by mělo to dítě vědět, protože pokud to neřekne, nedozví se od nás nebo od dospělého s nějakou vhodnou formou, tak se to dozví od těch kamarádů. A To je uh, ještě je lepší varianta, ne? No, to je otázka, čím kde se zase krmili ti kamarádi. Ale, um, ale právě proto jsme si vlastně takhle i v etických dílnách řekli, že chceme pomoct v tomto škole, protože i paní učitelky vlastně na tohle si netroufají. Podle našich těch osnov nebo těch rámcových vzdělávacích plánů ta, tyto informace o tom jak vzniká dítě jak vzniká lidský život vychází na třetí třídu. A právě tam paní učitelky ještě vidí ten rozdíl mezi těmi dětmi. Ty děti, které jsou ještě takové naivní a bublaty se vlastně s ničím nesetkali a potom ti, kteří už mají spoustu informací. A teď jak to podat, aby to nevypadalo směšně, trapně. A my jsme právě připravili takové téma, jak se stalo, že jsem tady, které si nás právě zvou, protože to jim vlastně vytrhneme trn z paty tímto způsobem. A je to fakt vidět na těch třídách, velice je tam prostě poznat, které ty děti už mají i třeba zkušenost s pornografií a a podobně. A pak ty děti, které neví o tom lautrnic. V tomhle věku už mají děti zkušenosti s I dřív, jejda, i dřív, mm. i dřív, No a opravdu to jde jakoby hodně dolů. A neříkám, že všechny děti, ale jako ty Zkase zkušenosti školní děti umí zapnout počítač a a no, no, no spojně, V první třídě taky se ptáme v jiném tématu, jestli se už setká s nějakýma takovýma těma, těma hambatýma obrázkama těma, a oni prostě zv, jako zvedají ruce, kývají, jo, jo, jo přicházíme tady s tímto tématem a tam je právě poznat, jak, my tam máme to vyprávěné prostřednictvím příběhu o Zdeňkovi a Zdence, tak je to prostě jakoby, jakoby fakt jako laskavým způsobem, ale sakum prásk všechno podáno a tam se ty děti už by stydí a hodně se stydí a v tomto případě je úplně ten stud je úplně přirozený. A teď se stydí různým způsobem. Některé se stydí tak, že jako sklopí hlavu a teď vlastně ten stud prožívají tak sami v sobě a pak někdy se stydí tak, že se úplně na silu hyhňají. Jo, úplně jako, tak tlačí ze sebe ten smích. No a k velkému zlomu ve vnímání tohoto tématu pak dochází v té druhé hodině, kdy si povídáme o vývoji dítěte. A máme to taky moc krásně zpracováno. A tam i ti největší takový právě už jako ti kluci, kteří byli nejdál, měli všecko, věděli, všecko znali, tak naraz úplně měknou a můžu říct, že opravdu je to jeden z mých nejoblíbenějších, neli vůbec nejoblíbenější téma, protože tam vidím obrovskou proměnu těch dětí. Že na konci ty děti dostávají vlastně ten obrázek v tom kontextu té lásky, toho vztahu a nejenom jakoby nějaké informace technického charakteru. Tak já si myslím, že to je hodně důležité tímhle tím způsobem správně jako těm dětem ty <hým> informace předat tak, aby pak nebyly zaskočeny, protože ono se to pak přesouvá do takové vulgarity. A to je strašná škoda. Já jsem se právě chtěla zeptat, do jaké hloubky jít, vlastně, když se s dětmi o tomhle bavíme, kam až chtějí a potřebují, ano, kam se ptají. Je to tak no. jako, Já si myslím, že v tomto věku té třetí třídy už by to mělo být i když se neptají. Protože v té chvíli, kdy se nezeptají, tak oni se to stejně dozví, ale právě špatně. Takže, jak jsi říkala, jak to bylo v té církvi nasadit vážnou tvář a říct, miláčku, potřebuju si s tebou o něčem promluvit. Asi tak mě. No nevím, no. jestli zrovna s vážnou tváří, možná to jde říct i z neutrálního, ale. Mně no. ale připadá, že to nemusí být taková umělá situace Právě, a že zrovna určitě. rodiče mají příležitost už od toho předškolního hmm. věku o tom úplně normálně, bě, jako běžně mluvit. Já nevím, třeba v rodině se má narodit miminko, tak prostě se bavíme o tom, že tady teta má, já nebo já nevím, bude mít miminko a dostej bříško. Už se vlastně o tom vlastně dá mluvit. Už vlastně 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 situace, které jsou kolem nás. Spíš být nastražený na to, kdy. Nejenom dítě se ptá, protože se nemusí zeptat, mm. ale kdy vlastně se hodí úplně přirozeně o těch věcech začít mluvit. A v tom si myslím, že je teda zodpovědnost rodičů mm. určitě. Jako využívat tyhle běžné situace. Mm. Když se narodila naše dcera, tak syn měl tři roky a ona tak plakala, bylo jasné, že má asi hlad. A on ji tak hladil a říkal, Pavlínko, já vím, že ty máš hlad, ale já ti nemůžu dát mlíčko, protože já nemám prso, víš? Tak když už jsme začali těmi etapami, jaké jsou mhm. další? Pak přichází puberta, 10 až 14 let zhruba. A zase tam ta fyzická rovina a v tomhle věku určitě dítě už by mělo chápat základní biologii, sexu a reprodukce a měl by ale taky vědět, jak se mění aktuálně jeho tělo, že rozdíly v tom, jak rychle probíhají ty změny, že jsou taky normální protože máme prostě třeba 12 leté vyvinuté holčičky prostě a pak holčičky, které v tomhle věku se ještě hrajou s panenkami. Já jsem se ve 14 hrála na Indiány. Tak no, je. no, takže opravdu to je jako rozdílný. A někde je to těžký právě pro ty hmm. děti, jo. Buď pro ty děti, který se rychleji vyvíjejí a ještě ty spolužáci třeba tam nejsou, anebo naopak ty, které jsou trošku jako ne, v úvozovkách pozadu oproti průměru. Co se týče té citové hroviny, tak je to samozřejmě velice bouřlivé období, které je těžké i pro rodiče často. Já občas říkám, že v tomhle věku jsem samozřejmě milovala svoji dceru, protože je to moje dcera, ale moc ráda jsem jí neměla, protože byla fakt nesnesitelná. Jo? A zároveň je to znovu podobné období, možná jako v takovém tom prvním zdoru kolem těch dvou až tří let, kdy je ale důležité vlastně dát tomu prostor určitý a nesnažit se to jenom potlačit nebo zlomit, ale nějakým způsobem ujistit to dítě, že puberta je prostě náročný období a, a zase můžeme víc dítě k tomu, že je v pořádku, že se hněváš akorát, jako, ale nemůžeš házet věcma třeba. Jo? Nebo víc k tomu zdravějšímu vyjadřování těch emocí. V tomhle věku postupně už je úplně normální, že dítě začne pocitovat i nějakou sexuální touhu. Zase měl by vědět, že, vědět, že je to normální, že není divný, že že není hříšný třeba kvůli tomu, jenom protože má nějaké takové pocity. A mělo by, ne, že by předtím děti neměly přátelství, ale tohle období je ještě jakoby důležitější, co se týče toho přátelství. Souvisí s postupným vlastně oddělování se od, uh, od rodičů. A měly by se naučit děti chápat podstatu přátelství a udržovat přátelské vztahy vlastně s obojím pohlavím. A to jak jednotlivě, tak ve skupině, protože se vlastně tím i učí, jako jak do fungujeme. Jo? Samozřejmě my jako rodiče musíme zároveň jako sledovat, co to dítě dělá v téhle oblasti, učit ho zdravým hranicím, ale zároveň bychom neměli na to normální chování jedn, jako reagovat nějak nepřiměřeně je to obzvlášť důležité pro děti, které jsou třeba třeba dítě jedináček anebo mm -hmm. dítě, které nemá sourozence opačného pohlaví, jo, tak vlastně ono jo, se tam on to ví, učí to vlastně důležitý. v těch vztazích. No a pak si myslím, že je důležitý, aby děti v církvi v tomhle období, no nejenom, ale tady to hodně už začíná být ještě o to důležitější, aby v církvi měli určitou svobodu, aby mohly klást uh, otázky, aby mohlo s něčím nesouhlasit, mm -hmm a je důležité vlastně, aby rodiče mu pomohli k tomu, aby měl nějakou pozitivní duchovní zkušenost v nějakém společenství. Proto už v tomhle věku, že je dobrý, když se dítě zařadí do nějakého dorostu a podobně. Vlastně je pro ně důležité, aby měli kolem sebe taky nějaké pozitivní duchovní autority. Proto není vůbec jedno, kdo vede mládež hmm. v našich sborech. Není vůbec jedno, koho se tam třeba ten vedoucí zve jako hosty. Není to vůbec jedno, protože děcka tohle hrozně nasávají a mm. potřebují v tomhle mít opravdu dobré duchovně. Je no to vlastně od malička, že děti jsou velmi, velmi citlivé na jakékoliv pokrytectví, nebo vlastně oni velmi dobře poznají ten rozdíl, ten rozpor mezi tím, co člověk říká a co žije. Oni to třeba neumí obou do slov, ale oni to nějak cítí a vlastně jim to znevěrohodňuje potom vlastně víru a Boha, když tam vnímají ty rozpory. Takže tohle je velmi důležité, také pro ně velmi důležité, když ten dospělý třeba řekne, že se v něčem mýlil, nebo že vlastně dá nějakou relevanci tomu jejich názoru, nebo to, jak říkala Rachel, aby se mohli ptát, protože pokud jsou v nějakém prostředí, které je takové velmi jako dogmatické, je tam všechno jako černobíle jasné, tak děti se často bojí zeptat, protože by hned byly za ty problematický. A tak je velmi důležité, aby se v církvi počítalo s tím, že děti v té pubertě někdy vypadají, že jsou drzí, že zlobí nebo že, že provokují a oni provokují, oni zkouší ty hranice, oni vlastně zjišťují tu pravost a tu rizost a je to dobře. Vlastně oni potřebují, aby jsme jim dali nějaké hranice, ale zároveň s velkým respektem k tomu, kdo jsou oni. Zároveň si mi zdá, že už v tomhle období je nutné s nimi mluvit o zdrženlivosti, právě kontra tomu, co asi vidí ve škole nebo ve světě kolem sebe, kde se o zdrženlivosti nemluví vůbec. Naopak pro církev je to veliké téma. Tam bych řekla, alespoň na základě toho, co jste právě obě řekli, že je enormně důležité to společenství, to té mládeže nebo dorostu nebo nějaké skupiny mladých lidí, kde je ten standard postavený opravdu jinde. Mám pravdu? Já myslím, že ano. A zároveň, pokud zároveň s tím standardem nejde právě otevřenost k těm otázkám, tak to zdravé není. Protože Potom v podstatě to buď souhlasíš a můžeš tady být, anebo nesouhlasíš a ptáš se a v tom případě tě tady vlastně ani nechceme, abys nám náhodou nenarušoval to naše duchovní klima. <laughs> jako se omlouvám, že to říkám až takhle, ale s tím já se setkávám. A často i děti, které jsou z rodiny, třeba zvyklí, že je to v pořádku, jako se ptát nebo jít na hranu. No jo, hmm. jako že je to v pořádku, hmm. že, že, to je autentický, že to je prostě lidský, že, uh, že to je poctivý. A vlastně hledat ten názor. Jo, a nějakou hledat. chvíli ho mám nějaký. A nevím vlastně, a hmm. hledám, a potřebuju si to jako vošahat a, a... To zní dobře, že jo, v téhle souvislosti. A, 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 a jako zjistit, kde já v tom jsem, ano. tak pokud pro toho není v tom dorostu a potom mládeže a tak dále prostor, tak nám ty děti odcházejí z té církve. A není to proto, že by přestali věřit v Boha, ale protože jim není dobře v církvi. Ona potom přichází už do toho vyloženě dospívání, 15 až 19 let zhruba. A tam mi připadá jako klíčové, aby se ty děti učily mít rády svoje tělo dospívající, jo? že my často v církvi prostě tělo je fůj, že jo, no já nevím, jo, ale je strašně důležité mít to tělo, abychom ho měli rádi, abychom věděli, že to tělo má nějakou přitažlivost, že o něj máme pečovat. A to je taky součást zdraví sexuality, že jako mm -hmm. vlastně máme rádi sami sebe i po té tělesné stránce. A v tomhle věku je důležité, abychom učili děti já se budu opakovat, ale znovu, hovořit o svých pocitech, protože ono to v každém tom věku, v té vývojové fázi, má samozřejmě jinou podobu, protože mozek dozrává, už jsou schopni abstraktního myšlení a tak dále, aby to nebylo prostě něco, co musí skrývat. A my se jako setkáváme s tím, že pak máme třeba v péči dospívající klienty, kteří se bojí říct nějaké věci rodičům. Navíc tady se ještě přidává v tomhle období, že někdy se začnou objevovat pubertální deprese a na to by rodiče měli být velmi opatrní, když se něco takového objeví. Většinou v tomhle věku už jsou nějaké zamilovanosti a třeba někdo už s někým začne jakože chodit. A, a zase to není něco, co bychom měli zakazovat, ale zároveň bychom měli jako rodiče určovat hranice. A pomáhat svým dětem činit nějaká moudrá rozhodnutí ohledně lidí, se kterými se stýkají. Ale zároveň nemyslím si, že je chytrý řík, jako zakazovat třeba jako přátelství jo, nebo něco takového. Ale můžeme jim v tom dát nějakou zpětnou vazbu a pořád máme do 18 let za ně zodpovědnost. Takže prostě můžeme říct, že sedí doma třeba. Jo, nebo jo, pořád ty hranice ještě můžeme dávat. Když mluvíme o dětech 18, 19 let, pořád se ještě dá mluvit o výchově? Děte? No, možná tě to překvapí, ale já si myslím, že ta výchova nikdy nekončí. Akorát prostě bere jiný podoby. Já se s tím setkávám, že mi i přichází rodiče, no tak teď už nic jako vychovávat nemůžeme a tak. Já si to vůbec nemyslím. Vždycky vychováváme tím, co modelujeme třeba. Mm. To je výchova protože tím něco můžeme ovlivnit. Už je to jiná výchova než pětiletého dítěte, asi hmm. neřekneme, tak pokud si neuklidíš hračky, nebo je večerníček, nebo já nevím, jako, ale ale pořád je to výchova. Hmm. A já mám dokonce pocit, že mnohdy v tom raně dospělém věku Máme na ty děti opravdu jako rodiče ještě hodně velký vliv, protože oni už si prošli tím obdobím puberty, tím obdobím vzdoru, kdy si vlastně zkoušeli. Mnohdy se trošku vrací k těm hodnotám a potřebují o nich mluvit, potřebují si ty věci nějak kotvit. A mnohdy ten věk mezi, já nevím, 18, 25, ten raně dospělý je vlastně věk, kdy opravdu se dají vést už velmi rozhovory do hloubky, bez, bez té nutnosti se vymezovat. A může to být moc hezký. A myslím si, že aby se tohle podařilo, to, co hmm. říká Petra, tak je právě důležité to období 15 až 19 zhruba, hmm. Protože tam, když my dáme najevo otevřenost, když na nás dětská žvou, že jsme něco udělali špatně v té výchově, jaký jsme strašní rodiče, tak když tam proběhne nějaká naše sebereflexe, dokonce se třeba za nějaký věci i pomluvíme, jo, no to máš pravdu, to jsem asi jako neudělala dobře, tak i mi to líto, tak. Si vlastně položíme základ tomu, že potom, když už jako jdou do té dospělosti, tak oni už nemají tuhle potřebu se vymezovat. Vlastně mm -hmm. se vyřeší ta potřeba, vymezej se a vlastně najednou právě už s nimi můžeme mít ten vztah jako dospělý s dospělým. A pořád budeme ty rodiče, to se jako nemění. Ale právě když proběhne vlastně dobře ta puberta, a tím neříkám klidně, jo, pozor, <laughs> dobře. Možná naopak, že No, se no, vybouří. Jo, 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 vlastně když tam potom, vlastně, ale vlastně když je to se vymazený. těm rodičům podaří fakt zachovat ten vztah tak s tím Přesně. Když jdou děti do puberty, tak my se musíme učit nové dovednosti v tom dospívání, jako rodičovské dovednosti. Protože něco jiného je být rodičem pětiletého, desetiletého dítěte a něco jiný jiného prostě toho 15 letého, 18 letého a tak dále. Jo? A my vlastně nesmíme ustrnout jako rodiče a nesnažit se aplikovat stejné metody jako před deseti lety. To je prostě nesmysl. Právě protože to dítě se vyvíjí. A v tomhle ale, když se to podaří, tak je to výborný, protože najednou pak tady máte 20 25 letý parťáky, kde pořád jste rodiče, ale vlastně je to úplně jako jiný, jiná jako kvalita už toho jako stahu. Tady dnes musíme končit, náš čas je vrchovatě naplněný. Takže já vám děkuji za dnešní povídání, budu se těšit na setkání zase příště. Mými hosty byly Eliška Krmelová, Petra Mizorová a Ráchel Bícová. Díky vám. Naschledanou. Od mikrofonu se loučí také Kateřina Hodecová. Samozřejmě pozvánku k poslechu zase za týden. Naslyšenou.